ještě chviličku počkejte, možná, že dostanu mikrofon, aby to slyšeli i ostatní, nejenom vy. To bude strašně zajímavý příběh, co já vám zvolím totiž. Ahoj, Jemíčko. Ahoj, Jemíčko. Ahoj, bych řekl taky, ale nevím, jak se jmenuje. Honzík, jak mě to mohlo napadnout, kdo jiný by to mohl být než Honzík, že? A ještě jsem tady viděl někde Šimiho, ale toho nesvolal někde. Že? Děcka, já jsem se chtěl zeptat. Máte svoje vlastní hračky? Já se posadím, já si už. Máte svoje hračky, že jo? A uklízíte rádi? Láta sice kojky má, že ano, ale já si pamatuju, že když já jsem byl takový malý jako vy, tak jsem si strašně rád hrál s hračkama, ale strašně nerad je uklízel. A představte si, já jsem byl teďka na takovém výletě a tam jsem nemusel vůbec nic uklízet. Představte si, já jsem normálně ráno přišel, měl jsem snídaní už připravenou, stačil si vybrat jenom jídlo, jaké jsem si přál, najedl jsem se a tam chodili lidi a říkají, nechej to na stole, to nemusíš uklízet, my se o to postaráme. Potom jsem šel na pokoj, tam jsem normálně běžně musím ustat vždycky postel. A tam byla zase nějaká paní a říká, je, dobrý den, to nemusíte uklízet, nechte to tak, my se o to postaráme. A tak to jsem říkal, no to je super. Šel jsem na bazén, místo toho, abych pracoval, tak jsem se tam šplouchal ve vodě. A tam byli zase lidi a říkali, nemáš žízeň, nechceš něco napít, já ti to donesu. Že by se vám to taky tak líbilo? A potom zase byl oběd a zase nám tam nachystali věci a podali nám to a nikdo nebyl smutný, že nám to musí dávat, ale všichni, když jsme tam přišli, tak úsměv od ucha k uchu, jú, konečně my můžeme někomu něco dát. No a potom jsme šli odpoledne k moři na pláž a tam na té pláži byl jeden člověk, který tam chodil s takovýma hráběma velkýma a on uklízel ten krásný písek, který tam byl u moře a chtěl, aby to bylo všechno rovné, aby tam nebyly žádné nečistoty, tak s těma hráběma tam chodil takhle. A my jsme tam přišli, byly tam lehátka a ty lehátka se nám zdály, že jsou nějaké tvrdé. A tak někteří tam měli na těch lehátkách matrace, oni si lehli a byli spokojení. A někteří tam na těch lehátkách neměli vůbec nic. A teď si představte, tam přišli nějací takové tři paničky, přišli za tím pánem a říkali, my chceme tady tři matrace. A ten pán tam hrabal s tou velkou, ten písek je tam urovnával, to se na ně ani nepodíval. A tak oni, halo, my tady chceme ty matrace, co tady mají všichni ostatní. A ten pán se na ně podíval škaredě a říkal, zkuste to zítra. A ty pán byli jako vyděšení, co se děje. A tak jedna druhé říká, víš co? Zeber telefon, nahrej ho a my to požalujeme jeho panu řediteli a on musí udělat nějakou nápravu. A tak se zkusili vytáhnout ten telefon a mezi tím tam přišli jiné paní a řekli, je, dobrý den, my jsme rádi, že vás vidíme. A ten pán, co tam hrabal s tím, ten písek, tak říkal, je, dobrý den, já jsem taky rád, že vás vidím, co chcete, chcete matrace? No jasně, počkejte chvíli, já vám to přinesu. A odběhl tam do takové místnosti, zebral tam tři matrace, pěkně to položil na to lehátko
A říká, a ještě chcete něco, potřebujete něco? Ne, děkujem, už nic nepotřebujem. A co, jak se vám daří? No víte, je to tady taková těžká práce, ale já to dělám rád pro lidi. A ty paní předtím se dívali, co se to děje? Proč na ně je takový pěkný a na nás je takový zlý? A tak si řekli, čím to může být asi? A tak já se vás zeptám, nevíte náhodou, čím to mohlo být? Taková kouzelná země, kde dávají všechno, nic nepotřebuješ dělat a najednou tam je někdo, kdo řekne, víte co, zkuste to zítra, já na vás nemám náladu teďka. Proč to asi bylo? No, děcka to asi ještě neví, oni to možná ani nepoužívají. Ale protože tam ty paničky si řekli, to bude v nějakém kouzelném slovíčku asi. A tak to kouzelné slovíčko příště zopakovali taky, jako to ty ostatní. A ten pán, co tam hrabal, ten písek, tak byl zrovna tak jako milý na něj a říká, dobrý den, no to víte, že vám pomůžu. Co byste chtěli, madraci, pití? Jasně, že vám to donesu. Já jsem rád, že vám můžu pomoct. A to kouzelné slovíčko bylo, dobrý den, můžete mi prosím vás dát tady to, tu madraci? A tak v životě se nám stává občas, že lidé, kteří si myslíme, že jsou na někoho hodnější než na druhé, než na nás samotné, třeba čekají jenom na to kouzelné slovíčko. A nejenom lidé, jsou to i nebeské bytosti, které čekají na nás, že je pozdravíme, že je poprosíme, že jim poděkujeme, co jsme prožili, co nám dávají zadarmo, co nepotřebujeme si vydělat. A že nám to dávají rádi. Ale potřebují taky od nás vědět, že od nich víme, že je pozdravíme a že pěkně poděkujeme. A tak si vzpomeňte a i tady mezi námi ve zborečku, že jsou lidé, kteří čekají na to, že když kolem nich projdeme, že řekneme dobrý den. Že třeba tady chodí takový pán, který občas přijde tady k tomu sloupu, podívá se na ten sloup, co si tam pomačká na tom sloupu a potom zase odejde. A že taky bych chtěl říct, je, dobrý den, to jsem rád, že tě vidím. A nebo tam vzadu je nějaká tetička, která tam sedí a čeká, protože nemůže tak chodit po zborečku, ale jsou děti a jsou dospělí, kteří chodí kolem ní a čekají také na nějaký úsměv. A musí říct, je, dobrý den, tato, já jsem rád, že tě vidím. Jak se ti dneska daří? A určitě to vyvolá úsměv nejenom u té tetičky, u toho strejdy, ale u nás všech. Tak budu rád, když budete vědět tady, že se jmenuju, jak? Víte, jak se jmenuju? Strejda. No to je jedno, zkuste se zeptat rodičů a když se příště pozdravíme, tak možná se na vás usmějou. Tak.